byly kroky chřoupu víc kurva v té propasti. A tak jak on se blíží k tomu autáku, který přesně za 15 vteřin vybouhne, tak si říká, ty vole, to se na to vyseru. Míří na ten auták, ale přece nenechá kámoše, ten kámoš děsně řve. Ty vole, co má Batman dělat, když ten kámo tak řve? A tak. Hezky vykopne dveře toho autáku, jedním pohybem rtky popadne toho kámoše a letí s ním nahoru ven z propasti, teda tam, kde byl předtím. A v tu samou chvíli kámošův auták vybouhne. Písek lítá do pořádní vešky. A Batman s tím kámošem, který je celý raněnej, lítne na okraj propasti a ten kámoš skoro bomblel. Taková padavka krev mu teče z nosu. A tak Batman do břicha okopne, skopne do břicha a říká, ty, jak se jmenuješ? Mína. Ten kámoš se zvedá, trochu se probral, ne, ale oslepuje ho zapadající slunce ve Varšavě a říká takovým slabým, ochraptělým hlasem hráče. Pracuju v jaderní laboratoři v NASA. V autě zůstaly ty největší tajemství celého světa vědy. A kurva zase bombí.